sniper s parašutistkou nám zlítnul. Teď budeme všichni mít upřený oči nahoru. Budeme se muset nalítnout proti větru, aby po větru parašutistka se snesla sem. A právě nám vypadnou parašutista. Padák se úspěšně nafouk a snáší se k nám. Parašutista se snáší, nádherný modrý padák. Před dosednutím musí být parašutista čelem proti větru, aby ho vítr krásně snášel. Víte, jak se zastaví, když je čelem proti větru a udělá jedno kolečko. Kolečko krásně doseda. A úspěšné dosednutí. Dobrý diváci, přistává nám hornoplošní Piper. Nádherný, čistý přistání, takže to je na potlesk proti tomuhle.